Dneska se cítím nějak divně, tak se podívám na zprávy, co tam dávají. Žralok sežral žraloka, ty vole, to jsou dementi fakt dneska v tom světě. Nějaký Empire State Building, nebo co to je, ty vole. Já znám jenom hlínu, to je nevadí. Ty vole, KFCčko, hledá nové zaměstnance, tak to bych se mohl jít zeptat. Tak to musí jít. Já se už neodejdu. Tak, super, jdeme. Padl do vody, to není možné, fakt. Je to tady. Je to konečně tady. Tak jdeme dovnitř. Ty jo, už tady čekám asi 3 minuty a není tady ani jedna obsluha. Si budu stěžovat. Dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Chcete sušku? Ne, děkuju, sušenku, ne. Jsem to trošku přehodil, omlouvám se. Jak se jmenujete, pane? Jak se jmenuji? Já jsem Pája a přišel jsem tady na to místo zaměstnance, toho kasy. Je to tak Pája, jo? Jo, já jsem Pája, víte, já tady scháním sušenky a podobně, ale tak někdy se to prostě nedaří, no. Dobře, Pájo, ale potřebuješ oblek. Počkat, oblečení? Ne, doufám, že nemyslíte. To si snad ze mě dělají srandu. Oni mě oblečou do takového vtipného kostýmku a já tady budu za blba. No tak to ne, to si s tím teda pak pěkně vyřídím, tyjo. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Pája, dáte si muffin? Ne. Dobře, tak co si dáte teda? Chci si objednat Bismarck. Bismarck? A nechcete radši muffin než bitevní loď? Já chci Bismarck, ne Bismarck. Bismarck, aha, dobře, takže jeden Bismarck a jeden muffin. Bismarck. No však říkám Bismarck, říkám Bismarck. Prosím vás, pane, kdybyste si koupili na slouchátko. Teda, pardon. Dáte si ještě něco? Musíte. Dám si jen velkou kolu ještě. Dobře, takže jednu velkou kolu, jeden Bismarck, teda Bismarck, pardon, jsem trošku blbej. Dáte si ještě teda muffin, nebo... Ne, nedám si. Dobře, tak fajn. Tak já vám to teda dám. Takže tady máte a ještě tomu muffin. Ne, to nechci. To si nechte. Tak jo. A sušenku? Ne, ani tu. Tak jo, ano. Tak tady to máte. To není to, co jsem si objednal. Ale to už moje vina není, ne? Je. Vy jste to připravoval, ne já. Tak to je pravda. Tak dáte si muffin? Ne, nedám si. Ty idioté. Myslíš si, že je zábavný dělat ze starších lidí si srandu? Já si na tebe budu stěžovat. Jo, tak to byl nářez teda. Já doufám, že to nebyl poslední zákazník. Dobrý den, paní. Dobrý den, mohla byste tady objednat jedno burrito, prosím? Prosím, ještě jednou? Jedno burrito, prosím. Dobře, a dáte si muffin? Ne. A dáte si sušenky? Ne. A dáte si muffin? Ještě jednou? Co vás zeptám? Ne, prosím, to je jedno, o to jsem si požádala. Tak jo. Tak třeba ještě kolu si dáte nějakou, nebo? Ne, díky. Prosím? Ne. Tak jo. Tak já vám to jdu připravit. Dobře, děkuji. Pipiri. Tradali, tralala. Tak, už to máte, paní? Tady to máte. To není to jídlo, který jsem si objednala. No ale to je váš problém. Ne, dejte mi to jídlo, který jsem si objednala a teď to si vemte. Co si o sobě jako myslíte, madam? Myslíte si, že jsme v nějakém cirkusu nebo něco? Já vám nakopu zadek a ten steak vám strčím do prdele, je vám to jasné? Jděte pryč! To je fakt nehorázné, dej to si vemte. Další, že jo, tak jsem teďka v kuchyni. Co to je? Nesahat. No jo, to zmačknu.
tak já jdu. A do prdele. Hodí.